Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Ondřej Perušič a David Schweiner. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. Mistři světa. Je to tak. V beach volejbalu. To je taky sport, pravda, který dělám leta. A právě proto jsme vám přinesli drobné dary. Učte mi to. Ať se ukážu. Blbej balon. Ano, správný sport. No jo. My k němu máme i oblečení. Já se nebudu teďko převlíkat. Jo, tohle, to je párové. Je hodně důležitý, abyste byli řádně ustrojeni. A jako si myslíme, že budeme mít tohleto. Přesně tak. Beach volejbale jsou hodně populární mixy. Mixy. A my jsme mix, když jsme muž a žena, jsme mix. My si myslíme, že do mixu je hodně důležitý mít dominantního chlapa. No tak to. A já nechám Ivanku sítě a budu servírovat. My jsme vám tady dali dres pro blokaře, tady máme, ale můžete si toho týmu přerozdělit, jak budete potřebovat. Děkuju moc tady. Krát, no to je krásný, děkuju. Je tam rovno napsána Paříž, kdybyste chtěl na olympiádu v létě, tak... Uvidím, jak bude čas. A pak jestli Ivanka bude stát o nějakou pozici... Ivanka, tady napsáno banka. No to je překlep jenom. Oni nám to přelepili. Oni vám to přelepili, i banka, jo. No tak... Klára má nějaký kraťásek takový. A tohle je teda pro Ivanku? Samozřejmě. No to možná vystřihneme taky. Nebo takhle. My jsme teda vyzkoušeli obojí a vřele doporučujeme, abyste si vzal tam ten z těch dvou. Počkejte, tohle... Tohle je triko. Já myslel, že jste Ivance přinesli spotky. To je takhle. Jak to v týmu budete nosit? Já bych se mohl pěkně znemožit. Kdybych tam letěl s bankou na zadku a... Můžu, servírujeme. Ne, prosím vás, tak ten beach volejbal, jak říkáme my Češi, že jo, neboli plážový volejbal, ono to teda roste v popularitě a lidi to sledují čím dál víc taky, protože vlastně k tomu mají blízko, protože to kde kdo pinká někde u moře. A jak jste se k tomu dostali vy, taky tak? Taky jste si někde pinkali? My jsme taky pinkali, taky, no. A jak jste poznali sebe navzájem? Co myslíš? Jsme poznali sami sebe taky na pinkání, ale ještě na palubovce. Takže jsme hráli šestkový volejbal, už v rámci volejbalu. Já jsem tou dobou měl asi 155 cm, Ondra byl přibližně v tomhle stavu už. Jo, vy jste byl mladý. No, já jsem byl malej spíš. Malej. No, ale řekněte mi, tak plážový volejbal, to znamená volejbal na pláži, pláž je teda po každý trošku jiná, ne? Ten písek a takový ty... Často. Že jo? No, ale na druhou stranu si říkám, tak to musí být takový bagosport, jako tam přijedete, že jo, do hotelu osprchovat ráno k moři a pinky, pinky. A oni pak řeknou, vy dva jste vyhráli, ahoj. A... Proto je tak populární. Jo, přesně. No ne, tak vy jste, jako, se musíte kvalifikovat někam? Kolik je tam mužstev? Oni vás tam jinak moc nepustí. No ne, a kolik je tam hráčů? No hráčů, tak no, jako týmu samozřejmě týmu, dva. No. Turnaji tak mezi 30 a 50. Až takhle, jo. Populární sport. No tedy jsou všichni zdraví a přijedou na ten turnaj, ne? Jako 30, to je hodně. Čili a nejdřív se hraje kvalifikace, nebo máte body z minulých zápasů? Je to podobně jako tenis. No. Jako v tenise. Sbíráme body napříč celým rokem a ty přemazáváme, když uplyne 365. Ano, takže byste teďko... Kolikátý v žebříčku? Teď momentálně jsme třetí. Teď jste třetí, jo. Ale ono, aby toho nebylo málo, ještě že jsme malej sport, tak máme pro jistotu tři různý žebříčky
abychom měli co vysvětlovat tady jak divákům, tak vám. Mě to moc zajímá, ty tři žebříčky. My jsme si to zrovna říkali. Jak to je myšlený? Muži, ženy, dvojice, mixy nebo co? Bohužel jsou to jenom v rámci mužů a v rámci žen. Jenom v rámci mužů tři žebříčky? Aha. Máme nasazovací žebříček do turnajů, pak máme světový žebříček, který tak nějak kopíruje celou sezónu, a pak máme olympijský žebříček, jak už název napovídá, tak tím se kvalifikujeme na olympiádu. A nebo teda nekvalifikujeme. Nebo nekvalifikujete. No a když jedete na turnaj, tak kolik dní jste z domova? No, někdy hodně dlouho. Já myslím doba, která je potřeba pro turnaj, ne jako, že se nechcete vracet. Tak pro turnaj je potřeba třeba 7 až 10 dnů. Jo. Pro přípravu 4 až 7 příprava, týdnů. Příprava, zápas a odeznění, jako jo. Odeznění, jo, to je ta nejdůležitější část. Jo. No tak vy jste oba ženatý, nebo máte partnerky, ne? Manželky, přesně. Manželky máte. Máte opravdu manželky ještě postaru, takhle, jo? Ano. Jsme takový konzervativní pár. To je hezký, že jste takový konzervativní. No a co tomu říkají manželky, když jste pořád na pláži sami, jako bez nich? To může být obzvlášť trýznivý pro ty ženy. Fotka z turnaje a tam občas plavka. Vypadají, že jsou rádi, že odjíždíme. Co? Občas vypadají, že jsou až rádi, že odjíždíme. Jo, tak pozor. Občas se ptají, kde už máte další turnaj? No a že to říkáte tak rozářeně. Manželka se směje, tak je to dobrý. No tak, co jí tady zbývá, jo. Přece nebude dělat, jako. No ne, tak tam, když přijedete na turnaj, ubytujete se, dáte si nějaký posilování nebo co, pak hrajete druhý den, jeden zápas, dva? Většinou tam přijedeme ještě dřív. Ještě dřív, to je jasný, no, abyste si mohli odpočnout. 3-4 dny potrénujeme. 3-4 dny si tak jako... Pár fotek na pláži a tak. Přesně, zžít se s tou pláží. Přesně, pár drinčíků na náladu. Jo, pár drinčíků, aby se člověk trošku jako zbavil stresu. Uvolnil, žavý ráno takový. Jo, já tomu sportu začínám rozumět výborně. Pak je teda zápas, jo, to je podle losu. Ten trvá jak dlouho, ten zápas? Tak v průměru? Mezi 30 minutama a hodinou. Mezi 30 hodinou. Jeden den, jeden zápas, nebo můžou být i dva? Můžou být i tři. Podle. Jo. Víc se většinou nehraje. Většinou nehraje. Tak turnaj trvá 2-3 dny. No, jak se daří, no. No, tak jste říkali, že hrajete tak 3 zápasy až 5. Většinou, no, tak 2 až 4 dny. No, 2 až 4 dny, dohraje se. Teď, když vyhrajete, tak vám něco zaplatí za to? Zaplatí. Většinou. Jo. To je dobrý sport, hele. To je vlastně taková plážovka, koupačka za prachy, to je dobrý. A ještě balón vám taky dělají, že jo, to fasujete, ne? Čili vlastně, co člověk po celých životu víc, než dělat tenhle sport. My za to platíme, jak kreténi dovolenou. A vy to máte jako sport, to je krásný. No a takhle, tak se tam trošku zregenerujete, potom zápase a vrátíte se domů a pak už jedete zase na další turnaj, tak to je krásný. A dost často, nevracíme dost domů, často se ani nevracíme. Jdeme na další turnaj. Jo, že se ani nevrátíte na co taky, že jo, nemá cenu to uchvátat. No. No, ale tak vy se tím sportem uživíte? Teď už jo, ano. No to je úžasné. Teď už jo, začátky nebyly úplně... No tak dobře, ideální, začátky, jo. No ale teď to bago, hele. Teď už... Pinky a... To je samá pláž, Brazílie, Mexiko. Jo, Brazílie taky, velká, jo, tam hrajete hodně dovolená. Brazílii. Tak tam poletí nejka v dubnu. Teď letíte v dubnu do Brazílie. Hmm. Přijeďte na inspekci. Jo, já tam vám budu dělat křena, jo. Ne, to je krásný nápad, beach volejbal, že mě to nenapadlo, to nebylo dřív. Jak je to dlouho, ten sport? Od 90. let to začalo. No, pomalu, to všechno, až když jsem já toho hodně u nás až... Já byl aktivní do toho 90. No tak, vy jste ale mistři světa. A ano. Co ještě jste? No ještě jste. Tady je ekonom vedle mě. Zatím jenom týmový. Asi u toho i zůstaneme. Já jsem nepříliš kvalitní právník. No ne, ale já myslel, ještě co jste vyhráli? No takhle, co jsme. Já bych řekl, že my jsme spíš specialisti na prohrávání finálí.
Jo. Tam se nám nedaří. Tam se nám moc nedaří, no. Jako ve finále? Máme hodně stříbrných medailí. Třeba... Ale tak to je, chlapci, psychika. 10. Tak to já s váma budu muset jet, no. Toto došťoukneme. Takhle samozřejmě se nějak domluvíme a tak, ale to já vám rád pomůžu. No, to je psychicky nedotažený. Vy nemáte už jako ten pocit, že to můžete vyhrát, to se musíte naučit. Už tam přijít s tím vítězným pocitem. Myslím, že... Já koučuju tyhle lidi. Někoho takového přesně náš tým postrádá. No, no. No, to byste byli celý život stříbrný, to je na hovno. Na co, když můžete vést zlatý život, že jo? Ne, tak to já s váma rád vyrazím, to je pár dní, když s váma budu a budete zlatý. Ale kolik máte stříbrných? Já myslím, že klidně k 10 jich bude, no. 10, jo. Mm-hmm. No tak to je zádrhel velký. To opravdu špatný. To vy tam jdete už s tím, že budete stříbrný. Že jo? Tak kdybyste měl čas přes léto třeba na olympiádu, tak my jo, bychom byli rádi. Jo, tak dejte mi hlavně včas vědět. A ještě druhá věc, nestane se vám, že ten den před tím zápasem už se vám zdá o tom, že jste stříbrný? Někomu? Ten týden před turnajem. To máte vy, jo? Mm. No, tak to ne, to se musí eliminovat. Ale my pak občas vypadneme daleko dřív, takže to nakonec. Že se pak nemusí člověk strachovat, že by něco prohrál. No, že se uklidí teď. Jo, vypadli jsme ve čtvrtfinále, tak dobrý. Ve čtvrtfinále. No ne, tak ono druhá pravda je, když jste dlouho stříbrný, musíte se dopracovat k tomu zlatu, je to jenom věc vůle. Tam už nic jiného nemůže být. No co by tam mohlo být? My jsme razili takovou taktiku, že je potřeba těch finálí prohrát dostatek, aby si člověk mohl zasloužit to jedno vyhrát. No ne, ale počkejte, co by tam mohlo být, že jste pomalí? No to byste nebyli stříbrný, kdybyste byli pomalí. No ale to nám řekněte vy, co to je? No já to musím vidět, No psychika to je. Psychika. Psychika, no. Může to být i těm partnerstvím. A teď je jako naším partnerstvím, no. Nebo? Může to manželství. Já vám najdu jiný partnerky a budete zlatý hned. Ondřej Peruši, Černavý Čvajner. Tak. A teď poprosím paní Kláru, aby nám zaspívala. Pokud možno nespívejte nic o tom baráku, jenom prostě... De chemin qui n'attend que toi. À toi l'enfant qui vient, je précède de tes pas. Je murmure ton nom d'un souffle de ma voix. Je t'offrirai le monde que je ne connais pas. Je t'ouvre grand mon cœur comme on ouvre ses mains. De bonheur aussi grand que le mien. Demain, c'est toi. J'apprends les alphabets de chacun de tes gestes. Je te chante mes rêves d'espace et du Far West. Je veux pour toi l'amour, le rare et le précieux, toute la beauté du monde, portée de tes yeux, le poing chauffé à blanc, je forge pour demain, de bonheur que je souhaite, aussi grand que le mien. Je t'espère de bonheur aussi grand que le mien.